mazány, Karel. Takže dámy a pánové, za chvilku začne druhý poločas. Na ukazateli skóre domácí 1-0, takže pojďme podpořit domácí tým, ať ještě se rozhodí síť u stýčího brankáře. Dámy a pánové, Sparta Chrastava, pojďte na toho! Sedmá minuta utkání, hosté vyrovnávají na 1-1. Autorem je hráč číslo 14, Javik Dominik. Stav utkání Sparta Chrastava FC Nový Bor 1-1. Hello, I'm
51. minuta utkání, vidíme další žlutou kartu, vidělí hostující hráč číslo 18, Brošinský Jan, kapitán Musta. Myslím, že tady byli na Macháču. Pojďáku, nechoď tam! Myslíš, že mu chutnala? Červeno! No jako to je, vole, to bylo umyslené. No jistě. Ale to je karta. Já tu tam. Víjame, jo? Kubeťa, tak máte ukazovat. To si staví zítko, chci zjistit. Uvidíme další žlutou kartu, viděli hostující hráč číslo 6, Kubeš Lukáš. Posvička.
Poštítice Legevce Nelibor, mistří dál, hřiště opustil hráč číslo 6, Kubeš Lukáš a nahradil hráč číslo 8, Šešina Jana. Kolik? 58? Jo, 8. Dámy a pánové, pojďme na druhou branku domácího týmu. Jím autorem je hráč číslo 24, Lukáš Plechaty. Stav utkání Sparta Chrastava, FC Nelibor 2-1. Pojď tam do... Přehraj to tam. Škoda. Ještě tam do...
Jando, pojď, stávej. No, bylo to být ještě těžší. Ten jejich kapitán tam nejvíc běhá. I dusno strašně takový. Come on, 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 come on
Viděli jsme další žlutou kartu, viděli domácí hráči, jsou 16, Řezka Michal. Šel dolů, 24. Před mnou chvilkou došlo ke střídání dvojímu v domácím ústvu. Hřiště opustil hráč číslo 18 Sever Antonín a hráč číslo 24 Plekatý Lukáš a na hradě je hráči číslo 19 9. Michal a číslo 14 Michal Rozmajzl. Mira, ahí.
Hosté FC Nový Bor střílají. Hřiště opustil hráč číslo 4 Babic Martin a nahradil hráč číslo 10 Třešňák Michal. To je škoda. Skitando. Ať si tam praví ten gol. Doběhne to tam. Dělej. Dobrý kluk.
To vystřelí hoře, to zkusí. Já bych tady na tyhle poslední minuty bych dával hoře, protože to co on střelí, tak to nevím, že to. Škoda. Kali, co je? Hrát tam tou hlavičkou! Půjde u nich! Až! Pojď! Auto. Co dělá? Nechceš přistoupnout do toho okna třeba? Jo, chci, kámo. Přistoupně ne. To je poslední pár minut. Pojď, pojď, pojď! Zapěrem si vyště! No, vidíš. Já myslím, že ten má sakra. Michale, musíš odrobit trošku tady po tom pomoci. Chodíte zále. Dajte vrvou, hledá 50 metrů. Pojď hledat je, hledat je. Vrvou. No, to už to je. Domácí mužstvo střídá hřiště, opustil hráč číslo 15, Hořák David a na místo něj nastoupil hráč číslo 13, Šupol Dominik. Kdo? Ne, už dohrál. Ještě mi, hraje. Neříte? Já a kabele. Kale. Hej, myslíš, že na ten kabel volám tím masovým? Že jo. Asi jo. Co je za vás? On nehráne! I tam je tenhle! Tam byli oba dva. Tam byli oba dva. Tam byli. To bylo jakou první bolu do... Byli tam oba. Tam byl tam asi kabel masový. Ježiš, to jenom udělala jízdy. No, ono, ale fakt to bylo. Fakt. Kurbež mý keci, ty vole, drž se Berlín, vole, nespadneš, ty vole. Co? Ty se tě na ty drž hupu už, ty. A mu to říkáš, ty, kuč mělouné, ty vole. Daj nám vypadla, ty, jmeno, vole. Daj, daj, daj! Ty máš u problémy, ty smrde, jde. Tam ty sednící a rychto. Jo, uklidněte, ne? Jdou prdele, ty. A to ty seš klidnej, ty vole. Ještě koupat, ještě koupat.
Číša, pojďte tě, malinko! Hoď, hoď, sam! Hoď, Čelene! Co, přestáváte nějak hrát?82. minuta utkání, vidíme třetí branku domácího týmu, o ní se postaral hráč číslo 16, Michal Veska. Stav utkání Sparta Chrastava FC Nový Bor 3-1. Hej!
To je ještě dneska spíš. Víš to? Víš to? To je krásný čistý. Máš dvě minuty. Co čtyři minuty, ND? Dvě minuty nebo to. Já jsem viděl nějaký tam farováče, nebo já teď nevím. Minimálně. Minimálně. To ukáže na to. Já viděl dva, ale nevím. Já už blbě vidím. Škoda, že neplatil ten gol, kámo. Jak se tam úplně otočila na taky lintinůžky. Ještě to dobrý, škoda. Tak mu pomožte, ne? On se dá sám, koukej. Na hodinkách. Já tady mám delikáta, tak to nemusím pouštět. Minuta utkání. Vidíme čtvrtou branku domácího týmu. O ní se postaral hráč číslo 7, Šisman Dominik. Za utkání Sparta Chrastava FC Nolibor 4-1. No, se stejně. Trojka a... Jedenáctka bude střídat asi. Díky, Pišto.
Hosté střídají, hřiště opustí hráč číslo 11, zahustil Ondřej a nahradil hráč číslo 3, Nečas Denis. Kdo? Jak tam sedí s tím bolenem, tím malým? No, já jsem taky chtěl vidět Alexa, to je dneska máme rád. Ne, tady jo. Apex. Skej, ale škoda. Takže se nedala pět. Je to 4-1. Jež ho, že to nesměl. Stíl? Teď dáme pátku. Top in merchant. Co bylo za random go? Tady nikdo otleskal. Já ani nemůžu podle vy. Jirko, kolik je čas? 90? 92. 90. No, tak to se na to. Děkuju. Devadesátá minuta utkání. Hosté snížili na 4-2. Druhou branku hostů střelil hráč číslo 3, Nečas Denis. Stav utkání Sparta Chrastava Nový Bor 4.